Já a lesba? Nechte mě bejt, co to děláte? Na co ty na veřejnosti nejsem připravená, nezlob se. Jsem lesba. A jsem na to hrdá. Miluji tě. Proboha, Mercedes, co tady děláš? Když královna na mě nemá čas, tak si myslím, že potom si ho udělá. Já tě mám ráda. Já se asi budu brečet, ty vole, tohle mi ještě nikdo neřek. Ty chce Mercedes tady a teď. To jsou jenom pomluvy. Paní kameramanko, máte někoho?